proč jsi zapojil do čistého festivalu, co to pro tebe znamená? Já jsem se do toho zapojil, protože mám rád všeobecně pořádek, ať doma, tak třeba u nás v rádiu, nebo kdekoliv i takhle na festiáku. A líbí se mně, když lidi prostě po sobě uklízej a od toho ten čistý festival určitě je. Třídějí odpad tady, vidím tady mnoho různých míst, kam se to dá házet, jak plast, tak hliník, tak samozřejmě i papír. Takže každý by se měl do toho zapojit, protože k té naší planetě bychom se měli chovat moc hezky, když chceme, aby ona nám to oplatila, a naopak by se ona k nám chovala hezky. Jak jsi na tom ty s festivaly? Objíždíš je hodně, máš je rád, nemáš je rád? Tak já ve svých letech už to mám za sebou docela, ale jezdím pravidelně na Rock for People, už jsem tady asi čtvrtým rokem, kde tady hraju na stage Evropy 2. Jezdím pravidelně taky na Benátskou noc, byl jsem v Ostravě, na Colors of Ostrava. Mně se prostě líbí, ty open air festivaly mají svoje kouzlo, když jdeš někam na koncert, tak přijdeš, vyslechneš muziku, odejdeš. Ten open air festival je o tom, že to je venku. Já jsem zásadní nekuřák, jsem proti kouření cigaret, takže líbí se mi tady, že tady můžu úplně v pohodě klidně dejchat. A ta atmosféra na těch festivalech je taková zvláštní. Ten, kdo nebyl na žádném festiáku, měl bys to zkusit, protože to je takový, to nejde ani popsat vůbec jak, je to prostě skvělý. Dobře, a jak se ti dneska vstávalo? No, jelikož včera jsem hrál na stage Evropy 2, byli jsem tady asi do 4 nebo do 4:30 do rána. Samozřejmě jsme to vzali ještě přes jeden fast food, kde jsme ráno ve 4 snídali nebo o 4:30. Takže usnul jsem úplně parádně v 8 nebo v 9 ráno pod okny hotelu, kde tady spíme v Hradci. Tak malí děti, já mám rád děti, moc teda, tak se začali učit jezdit na kole a asi hošiček k tomu dostal ještě jakou tu trumpetu. Takže jsem se zbudil asi v 9. Ten kluk mě zbudil v 9, potom jsem se naobědval, naštěstí děti jeli někam k vodě se koupat a já jsem to mohl dohonit odpoledne, takže dohonit to je blbý slovo, no dohnat teda odpoledne. Takže já jsem vyspal a já jsem připravený na další noc tady Rock for People. Nějaký vzkaz? Vzkaz, no je to tu skvělý, no, tak vy, co tady chybíte, měli byste příští rok určitě přijet.